tvář čtvrté B má známý hlas. Milí diváci, na dnešní besídku jste přišel oblečení tak, jak jste zvyklí, tak, jak se jaký vám nejvíce vyhovuje módní styl, v čem se cítíte pohodlně. Protože naše škola nezavedla jednotné uniformy, chodí i našich více jak 900 žáků oblečených v různých módních trendech. A to se nám dost líbí. Dnešní doba nám umožňuje zvolit si každé ráno model, který nám buď padl pod ruku, nebo si vybereme kombinaci pozralé a dlouhé úvaze. Přesně to je ono. A pak už stačí vyrazit. Jenže kde je počátek toho našeho oblékání? Pojďme se společně podívat do historie oblékání. Již v nejstarších dobách naší civilizace v pravěku se stal oblék ochranou těla před chladem. Oblečení bylo ve všech dobách projevem kultury národa i postavení člověka ve společnosti. Jinak byl oblečen panovník a jinak jeho sluha. Čím byl člověk chudší, tím jednodušší oblečení nosil. Módu ovlivňovaly všechny historické etapy. Vyvíjela se společně s lidskými potřebami. Otázky módy vždy záležely na nejbohatších vrstvách. Měly na ně finance i vliv. Je to hruzáčka, co? Teď vás, milí diváci, seznámím s modely z pravěku. Hlavní roli hrála kožešina. Lidé sněli mamuta nebo medvěda a z kůže či kožichu ušili pomocí kostěných jehel podobné modely, co vidíte zde. Kůže se sešívaly nití ze šla. A teď se, milí diváci, podíváme na módu starověku v podání našich třídních modelek. V Egyptě se nosily dlouhé, velice zdobené šaty. A teď nahlédneme na módu starověkých Římanů a Řeků neboli antiků. Řekové a Římané nosily řecený oděv, takzvanou togu. Jak můžete vidět, tento oděv neměl rukávy. Teď se podíváme na módu středověku. Středověk má mnoho kulturních období i v oblékání. Od splývavých oděvů s ozdobným lemováním po mužské punčocháče. Ženy mohly mít dlouhé sukně s vlečkou a špičaté boty. To všechno patří pod gotiku. Ženy nosily trenolíny, to byly sukně s železnými obručemi. I barvy. Například bílá symbolizuje nevinnost. Modrá, jako naše modrá paní, se stala oblíbenou už tenkrát. Už tenkrát platilo, že modrá je dobrá. Červená symbolizuje oheň a vášeň. Můžete vidět dámu ve vycházkovém obleku s apartním kloboukem. Nejvíce modelů máme k době od 19. století až po dnešek. Rádi bychom vám přiblížili známé osobnosti různých lidských činností. Teď přichází postava, známá literární postava z Anglie, jménem Oliver Twist, jehož hlavním doplňkem byla čepice. V našich krajích měly dlouholetou tradici kroje, které vždy patřily do určité oblasti. Teď vidíte modelku v kroji chodském. Představujeme vám vycházkový oblek z první republiky. A jistě vás také bude zajímat móda džínového oblékání. A máme zde oblíbenou módu džínovou. Za vynálezce je považován Levis Strauss, který přijel do Ameriky oblékat dělníky v době zlatého horečky do
že Ginny brzy oslaví 150 let? 60. léta minulého století znamenají významnou etapu v dějinách oblékání. Mladí lidé v USA a Anglii se chtěli lišit od ostatních módních trendů. Vznikla vlna hippies. Symbolizovala je výstřední oblečení s květinovým i proužkovým vzorem, jak vidíte na našich modelkách. Dvacáté století je století dvou světových válek, proto vznikla i móda vojenská. Protože náš model musel odjet na vojenské cvičení, neuvidíte nejnovější úbor tankisty. Černé a nechybí ani typické tetování. Z jiného soudku je modelka ve společenských šatech, které můžeme uplatnit třeba k návštěvě divadla či galerie. Už více než před 120 lety vznikla móda pánských obleků. Náš předposlední model je představitel tzv. Kravaťáků pro biznismeny. Naše módní show vrcholí příchodem idolu. Dalo nám velkou práci ho na toto jeviště dostat. A taky jsme museli obětovat veškeré kapesné. Ale přiletěl, dokonce svým vlastním soukromým tryskáčem. Přichází slavný Justin Bieber! Váš poklesk samozřejmě patřil.